Již několik týdnů je v České republice krize týkající se ceny vajec. A my, jelikož se blíží Velikonoce, jsme se zeptali našich spoluobčanů, co si o tom myslí. Dobrý den, já bych se vás chtěl zeptat, jestli jste zaznamenal, že poslední dobou se zvyšuje cena vajec. Ano, samozřejmě zaznamenal. Co si o tomto myslíte? Že je to nepříjemná věc, co se dá dělat, ale levnější nejsou. A jak to řešíte? Kupujete si pořád vajíčka, jelikož se blíží Velikonoce? Tak v určitým asi omezenějším množství, ale kupuju. Poslední otázkou bude, co si myslíte, že je příčinou zvýšení ceny se vajíček? Tak mluví se o tom, že příčinou je nařízení Evropské unie o zákazu klecového chovu. No, ale co jsem zaznamenal, tak zrovna dneska mi prodali vejce ještě z klecového chovu, takže nevím, kde jsou zakázané klecový chovy a proč ta cena narostla, ale v novinách psali něco o tom, že toho všichni využili, takže i farmáři, ačkoliv by nemuseli, zvedli ceny. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli jste zaznamenala, že poslední dobou se zvyšuje cena vajec. No to jsem pochopitelně zaznamenala, to asi zaznamenal každý. Co si o tom myslíte? No tak myslím si o tom to, že naši prodejci nebo ti, kdo to vyrábějí, zneužili toho, že Evropská unie vydala nějakou směrnici, že o chovu slepic, což je asi v pořádku, že ty slepice se nyní chovají prostě asi nějakým lepším vyhovujícím způsobem. Ale řekla bych, že ty řetězce nebo všichni prodejci toho zneužili. No. Dobře, děkuji. A jak tuto skutečnost řešíte, jelikož se za chvíli blíží Velikonoce, tak to určitě musí být nepříjemné. No tak já to budu řešit, takže nakoupím čokoládový vajíčka, budu rozdávat čokoládový a prostě kupuju těch vajíček míň, no. Tak jako člověk se nemusí tím cholesterolem spát. A poslední má otázka bude, co si myslíte, že je příčinou zvýšení ceny vajec? No to už jsem říkala, asi teda v kombinaci ta nějaká směrnice Evropské unie o jiném způsobu chovu slepic a potom si k tomu přisadili ti, kdo teda mají na ty ceny vliv. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli jste zaznamenal zvyšující se ceny vajec. No, zameškal. Co si o tomto myslíte? Je to moc drahý a ten stát spěje krachu. Jak to řešíte? Já to řeším, já mám domácí, ale znáte na tržbu pro obyčejné lidi. Tady se jí plato 30 vajec, 120 korun. A to je moc. Když stálo 50, tak on stojí 20, to máte násobek. Kada spěje, tam máte veším, jak prášku, chlebu, rohlíka. To je veším státy. Děkuju. A co si myslíte, že je příčinou zvýšení ceny vajec? DPH? Zaznamenala jste zvyšující se ceny vajec? Ano, samozřejmě zaznamenala jsem to a řekla bych, že je to už vyhrocený docela na výši, takže nesouhlasím s navýšením těchto produktů a myslím si, že do budoucnosti by bylo třeba trošičku přemýšlet i o tom, aby tyto potraviny, které jsou velice důležité, aby se nám nezvyšovaly, aby ta cena byla taková nějaká standardní a protože tím pádem se zastaví i ten prodej. Já si myslím, že i lidé budou přemýšlet tak, že budou omezovat nákup vajíček, který stejně se budou muset pak snižovat, budou podléhat zkáze, protože ty garance, všechno tohleto zboží, není to spotřební zboží, takže je to užitkové zboží a je to zboží, který vlastně nesmí podléhat. Takže prostě uzavřela bych to tím, že by ceny, které jsou pro potravinovou stravu by měly jít dolů. Co si myslíte, že je příčinou zvyšování ceny vajec? Tak takhle to vysledovaný nemám, co je příčinou. Já bych spíš řekla, že tohle zase někdo vymyslel, který to vůbec nedomyslel. Takže nějaký klece nebo tak, to si myslím, že na to, i když budou nějaký kontroly, takže stejně se všechno nedá zjistit. Takže si myslím, že to vůbec, když budou nějaký kontroly, tak stejně nezjistí, jak tyhle ty vejce, jestli jsou ty slepice uzavřený nebo neuzavřený, nebo jestli mají výběh. Tohle je úplně zbytečný. Prostě nějaký člověk se zase na tom dobře živí. Zaznamenal jste poslední dobou vzrůstající cenu vajíček? Ano, zaznamenal, jako vzrostly výrazně. Co si o tomto faktu myslíte? Tak nevíme, co tam s náma zkouleli, ale prostě to tak dopadlo a asi naše vláda nepodporuje zemědělství tak, jak by měla, aby nedocházelo k takovým skokům, kdy vlastně to likviduje náš chov a zemědělství, farmáře vůbec.
Jak tuto skutečnost řešíte? Já to nemůžu řešit. Já si občas někde dneska jsem zahlídnul na trhu vajíčka za 4 koruny, jak jsem je koupil 10, no takhle to řeším. A poslední otázka, co si myslíte, že je příčinou vzrůstající ceny vajíček? No jak jsem říkal, no příčinou je pravděpodobně špatná podpora ze stran vlády, která vlastně nedělá žádný výrazný dotace pro naše farmáře a proto dochází k takovýmhle kolapsům. Děkuji za rozhovor. Pro Imperk EU Michal Hrdý a Stanislav Falář z terénu.